Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešní video bude sestřih mé první výhry ve Fortniteu a já doufám, že se vám video bude líbit, dělal ho Black. Byl bych taky moc rád za like, odběr, komentář a nějaké to sdílení. Já to nebudu zdržovat a užijte si video. Máme krásnou cestu. Poděkujeme řidičovi. Týpci už vyskakujou. A my se to zatím netýká. Tak já ti mohu skočit. Let's go. OK, let's go. Solo vyne hnedka. První hra a výhra. Check this. Nikdo se volně nepadá. Či? Jo, tamhle ten týpek. Hnedka bad nos. Proč? Co to je? Nechci. Tohle, jako rád bych ho vyško... Tp. Jeden. A ještě nějak střílel tamhle, ne? Tpek. Jasně. Je tady hnedka vedle. A ještě další. Oh my fucking god. Can't stop me now. Tak. Tak bych se vám musel sežrat, to jsem chtěl. Aktivita. Well, skoukám na roku. Už ten assault, to je lepší, co? Modrá. Modrá, říkám, kuru. Netřebu ještě. Jaké máš level? To nevím, jaký mám level. Co je, kurva? Stop dancing! Měl dělat nějakou... Nějakou smíňárnu, že jsem tak tančil. Já se ještě přebiju tohle, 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 ne, ještě tohle se můžu přebít, kdyby náhodou. Můžu se skoro zjebat. Nemůžete mi healu na konečno, ne? Či tak, teď jsem slyšel nějaký kroky dozad. Sorry kámo, a já mám teďka na starosti jiné věci. To vezmu, díky. To měl nějaký, ještě nějaký on náboje? Jo, měl ty vole, nice. Ten týpek podle mě už je asi pryč, ne. Furt tam je. Mu došla šťáva nebo co? Ke kokot.
Uj. Uní kaktus. To někdo byl, ne? No to byla voda, to asi byla nějaká rybka. Myslím, že to byla rybka nebo tam nějaký týpek. To teďka ten týpek musí... To je za berušku, ty vole. No well, nema. Jo, tak to byla rybka. Tam, kam jsem ukazoval. Jo, kámo, tak tam si po mě střílej. Miss. Hala. To takže to bylo close, ty vole. To ta slípka. Jsem si říkal, proč ten týpek tak září. Well. Nemůžu požívat pitíčka teďka. Well. Ah, ale můžu se tady postříkat takhle. Já se postříkám, díky. Přebyto, nabito, přebyto mám. Tamhle týpek. Tyvo, tam dva lítaj týpci. Kasa mě, počkej, já se na ně počkat. Jde pode mnou, tam po něm někdo střílel, ne? Jo, to je ta lítající smrt. Z minula. On se schoval do korun stromu, že jo? Nejde v koruně stromu. Čau, kulku. Tak teď nevím, odkud jsem dostával, taky nejde od korunu stromu na... To tam je nějaký legendární věci. Jo, tamhle týpek už ho vidím. Díky. Čus. To bylo radši dobejt. Já či zůstanu v úrovni těch stromů. Tady se to trošku slajdnu. Já ho mě nemůžu teďka... Tě, to nevím, jestli střílel po mně tady. Ne, to nestřílel po mně. Wait, uměl ostříkovače, ty chci. Se taky namrsknu. Tři týpci, takže vlastně dva někde ještě jsou. Že jo? Pro mě tady v té budově musí být někde nějaký týpek. God damn pussies. Ježiš, už jde na mě zase panika. Ajajaj, ale vím o jednom týpku, tam musí být někde tam. A dole jeden týpek. Krás misiáda, ale on taky měl docela misiádu. Jo,
Ale teda nic, zatím týpek se tam nějak drží. Kurva vole, I'm playesta. Minus. Týpek je někde dole. Jo, je to tam. Bok. Solo win for the first time. Let's go, ajo Honzo. Ty kráso, co jsi tady klepal? Tam dance, ne? Nemůžu dělat tanec. Easy. GG. První solo win, skvělý pocit. No, to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Byl bych moc rád za like, odběr, komentář a nějaké to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem jako Pegasus, Fredka, Infinity, David Beneš, Václav Navrátil, Black, Zelda, Rody nebo i jako Cookies. Díky omís, mějte se a ahoj.